Zamatáme to, uvidí a zahýlí tak. Žíma, živý zároveň, počas zvůní, změní telefon. Sicher wirst du danach streben, dass alles rückt ins rechte Licht.
wahrlich, wenn man ist schon 50, dann ist es Zeit, dass die Vernunft sich vernehmen lässt und weise spricht. Hör, Alter, das bekömmt dir nicht. Doch der alte Junge ist Gottlob noch immer äußerst rührig. Er lässt nicht nach, er tut als ob, wenn schon die Sache manchmal schwierig. Schalt dir auch mal das Leben rau, sei still und sage nicht, die Zeit, die alte Bügelfrau, macht alles wieder schlicht. Drum heute sage ich, hey Kellnerin, lass dieses schöne Trinkgeschirr, ich habe leider keine Hand mehr frei dafür, das reimt sich sogar. Byla jedna loďka malá, na moři jak živ nebyla. Ole, ole, motelo, motelo na Vigge si letlo. Ole, ole, motelo, motelo na Vigge si letlo. Když na moři šest neděl, vělička hrala. Došli zásoby, nahle došli zásoby. Ole, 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 motelo, motelo, na Vigge si letlo. Ole, ole, motelo, motelo, na Vigge si letlo. Roztahali osla ku krátku, roztahali osla ku krátku. Vypůjčili kdo smásně den, vypůjčili kdo másně den. Rozpad na to, o nejmladšího, rozpad na to, nejmladšího. Snědli ho z bílo, s bílou omáčkou, snědli ho s bílo, bílou omáčkou. Ole, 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 modlo, modlo, vytelo, ole, ole, modlo. No, jestli byste mě snesli ještě něco dalšího. Já jsem taky tvořil nějaké šanzony. A poslední písničku, kterou jsem složil, tam má zajímavou historii. Byl jsem na zimu. Ani přemož to. Prosím. Jsem divně a ptal jsem se, jestli někdo píše pásničky. Dala mi jedna mladá septimánka její zápisní. A našel jsem tam zajímavý text. Das nächste Lied habe ich mal zusammen komponiert und das Thema war Stanom mostem pobřeží, stál pěvec přešlem dresu. Maják něčo moře tam střeží, chybil se jeho stresu. Stál tam hrdiné postoji a do mocného hlubu odno. Křičel, že mu svět nestojí, ani za špínu z jeho pod. Stál tam hrdiné postojí a do mocného hluku od. Křičel, že mu svět
dohájet. Celá zem se svou marností. A řek, že dal už nehraje a jdou někam s tou blbostí. Už nehraje, ať jdou někam s tou blbostí. A že vláme se do pláček, když o své lásce mluví, až jeho hlas to odskáče a náhle se zlomí. Tvář má celou špinavou, slzavé oči slepé a míří noha za nohou, blíže k té hloubce lepé, blíže a blíže k okraji, až poslední krok. Marně Rackovi hledají, marně jeho hezky osvícený. Tady bydlej ty vodníci někde, ne? No. Krásný. Dobrý, to je vobodníka. Nebyla by tak krásný, pan. Tak to natáčí. Tady prstíčka můžeš odzoomovávat. No, no, no. A když to znova zmáčneš, tak tady bude zelený a to se natáčí. Vobožte, vobřejí, stál pěvec sešle dřeba.